Dobrý den. Dobrý den. Co tu děláte? Jdu za Charlem. Potřebuju s ním mluvit. No, konečně vám došlo, že bez něj nemůžete žít. Spláznila jste se. Ne, nešlapte si po štěstí. Tak je tady nebo ne? Není, odjel něco zařizovat a vrátí se Bůh ví kdy. Dobře, tak mu ode mě vyřídíte vzkaz. A nemohla byste přijít později, nebo nejlíp zítra? To už nepřijdu. Vy jste oba tvrdohlaví jak berani. Ilono, věříte mu, že všechno skončilo. Jo. Stěhuju se a psi jsme dali do jiného útulku. A s dědou odjíždíme z města pryč. Proč to všechno děláte? Protože už nechci Charlieho nikdy vidět. Nechci, aby za mě bojoval a vlastně s ním už nechci mít nic společného. To je pěkná blbost. To si nemyslím. Tak mu to takhle vyřiďte. Definitivní konec. Užijte si Prima Plus naplno bez reklam s tarifem Premium. Nejlepší zábava v celé galaxii.